Čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na život a dílo France Kafky. Nebudeme probírat konkrétně jednu knihu, to si uděláme příště, ale probereme si vlastně veškerá fakta, která o Kafkově životě známe. Protože já sice občas ve videích zmiňuji, že při interpretaci díla mám radši tu strukturalistickou metodu, to znamená soustředit se jenom na to, co je napsané v textu, ale v případě France Kafky to tak úplně nejde, protože zkrátka, když známe detailně Kafkův život, tak nám to potom pomůže při interpretaci jeho děl. Takže dneska uděláme výjimku a probereme si celkem důkladně život a i charakterové vlastnosti autora. V první řadě je dobré vědět, že Kafka je v současné době, v současném světě snad nejznámější český rodák, alespoň mezi spisovateli, a zároveň zažívá jeho dílo obrovskou renesanci. Jo? Furt se o něm píšou studie, člověk už nemá šanci to všechno přečíst, protože toho je moc. Jo, vydávají se jeho deníky, vydává se jeho korespondence, dokonce i některé jeho obrázky, grafiky se objevily. A kdykoliv mluvíme o Kafkovi, i o jeho díle, tak se neustále opakují slova jako paradox, ambivalence, nepochopení, neporozumění, kontrasty a tak podobně. A opět tohle nacházíme v jeho díle i v jeho životě, jak se teďka ukážeme. Olomoucký bohemista, básník a germanista Radek Malý to shrnul moc hezky, když řekl, že Franz Kafka měl problém se světem a svět má dodnes problém s Francem Kafkou. A zajímavé také je, že jak ta jeho díla jsou otevřená spoustě interpretací, protože ten vypravěč jich nikdy jakoby nedá na nic důraz, nikdy neřekne, co je důležité, tak Kafku si všichni přivlastňují. A když jsem si připravoval tuhle epizodu, tak jsem si na YouTube našel nějaké přednášky a zkrátka existencialističtí filozofové ty vidí v Kafkovi základ existencialismu. Marxisti ty v něm vidí kritiku kapitalismu a buržoazie. Židovští vědci v něm samozřejmě nacházejí nějaké ideály židovského myšlení a tak podobně. Každý si z Kafky bere, co se mu líbí. Takže nejdřív začneme nějaké vyloženě základní personálie a informace o Kafkově životě. Takže narodil se v Praze v roce 1883 a zemřel v roce 1924 na tuberkulózu. A samozřejmě měl rodinu, opět jeho rodina je velice důležitá, protože se pak promítá i do jeho díla. V první řadě jeho otec se jmenoval Hermann, nebo teda původně Hermann, byl to samozřejmě žid německý, ale hlásil se k české národnosti, takže se sám sobě říkal spíš Hermann. A zkrátka my víme o Kafkovi, že jeho vztah s otcem byl, jak jsem říkal na začátku, problematický a ambivalentní. Tady se je důležitá jedna věc, která často se probírá v současné době, protože v roce 1918 nebo 17 napsal Kafka dopis svému otci, který nakonec se k tomu otci nedostal, ale to není důležité, a kde zkrátka udělal takové shrnutí jejich vztahu a ten otec z tohohle dopisu France Kafky nevychází příliš dobře. Ale zároveň je nutné vědět, že oni měli spolu jako seriózní vztahy, akorát byli z úplně odlišných světů. Otec byl obchodník a očekával od syna, že převezme obchod po něm a že samozřejmě zařídí vnuky, kteří zase povedou dál ten rodinný biznes. Zatímco Kafka byl typický spisovatel, který byl myslitel, kterého takováhle práce v obchodě vůbec nezajímala. A zároveň taky Kafka je k tomu otci trošku nespravedlivý. Jo? Pravda je, že Kafka byl hodně citlivý. On tam jako největší trauma ze svého dětství uvádí nějakou situaci, kdy prostě v noci jako křičel a zlobil na rodiče a ten otec ho za trest vystrčil navenek na balkon a nechal ho tam pár chvil zavřeného. Jo? Což samozřejmě, jako dneska by se to asi uznalo jako fyzický trest, ale na konci 19. století si myslím, že to není nic, co by člověku měl způsobit celoživotní trauma, že? No, kromě otce měl samozřejmě matku, to je jedno, měl dva starší bratry, ty oba umřeli ještě v dětském věku, takže Franz vlastně byl ten dědic, nejstarší syn. A kromě toho měl tři mladší sestry. Nejdůležitější pro nás bude sestra Otýlie, které obvykle říkal v korespondenci Otla. Jo, opět vyšla edice jeho dopisů sestře Otle. No, všechny tyhle tři sestry, jak se dalo očekávat, tak skončily potom v koncentračních táborech a nepřežili. A tohle se týkalo vlastně všech žen důležitých v Kafkově životě. Takže tolik asi k rodině. Potom samozřejmě u Kafky se neustále otřepává to, že měl komplikovaný vztah k ženám. Celkově v jeho životě měl čtyři vlastně snoubenky, ale nikdy se neoženil.
První byla Felice Bauerová, nejznámější asi případ Mileny Jesenské, rakouské novinářky českého původu, která... Oni se vlastně setkali jenom asi dvakrát v životě, ale přesto byli na sebe zamilovaní. Ale důležité je hlavně to, že Jesenská přeložila vlastně první Kafkovy texty do češtiny. První české překlady Kafky jsou od Mileny Jesenské. No a poslední láska Kafkova života byla polská židovka s krásným jménem Dora Diamantová. A s tou by to asi bylo bývalo dopadlo, ale bohužel jí Kafka de facto doslova zemřela v náručích. Tak, další velká nejasnost a ambivalence a paradox v Kafkově životě spočívá v jeho národnosti. Obvykle se používá ta fráze, že Kafka byl součást menšiny, která žila uprostřed menšiny. Byl to Žid, jeho rodný jazyk byla němčina, ale skoro celý život žil v Praze, takže v Čechách. A tady je opět problém s tím, že z tohle pak může pramenit nějaká ta vykořeněnost nebo pocit toho, že člověk nikam nenáleží, což se opět promítá i v Kafkově díle. Jo, a tohle bylo hlavně proto, že ještě za Rakouska-Uherska se ta rakouská vláda snažila Židy co nejvíc germanizovat, co nejvíc poněmčit a taky de facto uměle stavěli do nějaké opozice vůči Čechům. Jo, takže to třeba fungovalo tak, že Židi museli mít německá příjmení, jo, protože většina Židů jsou Kónové a mají všechna tato jména. A případně, pokud se třeba dva Židi chtěli vdát a oženit, tak museli prokázat znalosti němčiny. Jo. Takže tohle vedlo k tomu, že oni zkrátka všichni uměli německy a učili své děti německy. Což pak vedlo k tomu, že v Čechách žijící Židi vlastně nemluvili většinou česky, nebo mluvili česky, ale jejich rodnou řečí byla němčina. A z toho důvodu i Kafka, přestože, jak jsem říkal, měl velice silný vztah k Praze a česky se naučil výborně, našli si i nějaké jeho české texty, tak zkrátka napsal většinu svých děl v němčině. A teďka se dostáváme do situace, do jaké národní literatury vlastně Kafku zařadit. Psal německy, ale Němec to nebyl tak úplně, v Německu nežil, nebo žil, ale jenom rok. Jo. Někteří čeští autoři, třeba editoři naší olomoucké učebnice Panorama české literatury, tak ty normálně řadí Kafku a ostatní německy píšící pražské rodáky do české literatury. Jo, tohle je samozřejmě diskuze, stejně tak, co si počít s Milanem Kunderou. Jo. Je to český spisovatel, je to francouzský spisovatel, je to obojí. Jo, ale opět, i co se týče národnosti, tak u Kafky vlastně je těžké to určit. A samozřejmě etnicky to byl Žid, ale zároveň jeho rodina, jak bych to řekl, byla vlažná nábožensky. Jo, otec, když byl sčítání lidu, tak se otec Kafky nenechal zapsat jako židovské národnosti, ale jako Čech. A zároveň do synagogy chodili, ale tak jako párkrát za rok. Jo, to je něco jako dneska, když my se dostaneme do kostela jenom kvůli tomu, že se nějaký náš kamarád nebo kamarádka nebo příbuzný žení nebo vdává v kostele, případně jdeme na Štědrý den na půlnoční, spíš protože si chceme poslechnout hudbu, než protože by nás zajímala ta liturgie. No, takže stejná byla vlastně pozice Kafkovy rodiny ve vztahu k židovskému náboženství. Na druhou stranu sám Kafka později, když dospěl, tak začal se tímhle tématem docela zabývat a přidal se i k sionistickému hnutí. To byla vlastně skupina Židů, takových těch radikálnějších, co požadovali založení vlastního státu, že jak se jim to po druhé světové válce podařilo. A Kafka dokonce uvažoval i o emigraci do Palestiny. Co se týče Kafkova vzdělání nebo práce, tak opět vychodil základní školu i gymnázium v němčině a potom studoval práva. Ta práva dokonce dostudoval, ale nebavilo ho to. Což je na druhou stranu dobře, protože při přednáškách místa by poslouchal, tak si do učebnic kreslil obrázky. Díky tomu se nám dochovala některá výtvarná Kafkova díla, taky celkem pozoruhodná. Ale ta práva nakonec dostudoval a potom pracoval v různých více či méně úřednických pozicích. Pracoval v nějaké továrně, pak samozřejmě známá je to jeho angažma v nějaké pojišťovně. A tady narážíme na jeden takový první z předsudků, které trošku komplikují výklad o Kafkovi. Že o Kafkovi se většinou říká, že on nesnášel svoji práci a že ho to ubíjelo a tak dál. Ale tohle skutečně není pravda, jo? Protože se dochovaly různé autografy, jeho původní texty, které naopak dokládaly, že Kafka pracoval výborně a že ho to evidentně bavilo. Jo? Dobrovolně dělal přes časy, přestože už v roce 1923 umíral na tuberkulózu, tak odmítal si vzít invalidní důchod a opustit práci. Případně třeba z té doby, kdy pracoval v továrně, tak se dochovaly nějaké jeho česky psané texty, které vlastně nějak
nevím přesně, jak to bylo, ale Kafka podával nějaké návrhy, které měly jakoby zlepšit bezpečnost zaměstnanců v té továrně a tak podobně. Takže to nebylo, že by do té práce chodil, jako, že by ji nenáviděl. A byl spíš problém s tím, že Kafka chtěl především psát a práce ho od psaní zdržovala. Takže on musel psát po nocích. Což byl další problém, že Kafka byl extrémně citlivý na jakýkoliv hluk, takže se neustále stěhoval z domu do domu a hledal nějaké místo, kde bude naprosto v klidu. A opět na základě Kafkova díla mnoho lidí by došlo k závěru, že on byl nějaký do sebe uzavřený člověk, který trpí depresemi a takový nějaký podivín. Ale opět tohle je všechno jiné pravda, bylo to přesně obráceně. Kafka měl spoustu přátel, z nich nejznámější je samozřejmě Max Brod. Jo, to byste si měli pamatovat, protože Max Brod navzdory tomu, že Kafka chtěl, aby veškeré nevydané Čapkovy díla, aby je po smrti spálil, tak Max Brod nejenže nespálil jeho díla, ale dokonce zveřejnil i jeho deníky a korespondenci. No, kromě toho byl Kafka výborný bavič. Jo, vždycky ve společnosti zkrátka bavil všechny lidi u stolu. Měl úspěch u žen, i když ženy neměly úspěch u něj. Měl takové záliby, jako že hodně sportoval, vesloval, běhal, plaval, cestoval po celém světě. Zajímala ho třeba aviatika. No. Našel se jeho článek, jeho reportáž ze začátku 20. století, kde popisoval nějakou tu leteckou přehlídku, že je tenkrát tu byla novinka letadla. Tady taky zajímavý fakt, že Kafka žil velice asketicky. Dneska bychom řekli, že byl straight edge, protože on nepil, nekouřil, nepil ani kafe a čaj, byl vegetarián. Tady samozřejmě je vtipný fakt, že každá druhá pražská kavárna se jmenuje Franz Kafka nebo u France Kafky a přitom Kafka ani kávu nepil. Každopádně Kafka hodně vybočoval z takového toho stereotypu, který máme o spisovatelích, nebo hlavně o těch prvorepublikových, jo, jako byl třeba Nezval, takový ti rozšafní chlápci, který přes den sedí v kavárně Slávy, kouří cigarety a sepisují nějaké básně a večer diskutují v hospodě s kamarády, spisovateli a filozofie a pijí víno a pivo. Jo, tak tohle Kafka byl přesně pravý opak toho, co my si obvykle myslíme o spisovatelích. A jak říkám, byl to víceméně otevřený optimistický člověk, bavič. Když se teď podíváme na jeho dílo, tak všechno to, co jsem teďka říkal, tak se do něj nějakým způsobem projektuje. V první řadě jedno ze zásadních témat, nebo spíš motivů v Kafkově díle, je despotický otec. No. A tady samozřejmě, zkrátka pokud známe Kafkův dopis otci a víme, jaké měly vztahy, tak nás to jako svádí k tomu, abychom tohle usouvstežňovali, jo. Abychom říkali, že motiv despotického otce se v Kafkově díle objevuje z nějakých jako rodinných důvodů. Je to možné, je to jedna z interpretací. Ale třeba ve slavné povídce Ortel, že to není ten s mešitou, ale tam jde zkrátka o to, že protagonista té povídky se chystá napsat svému příteli do Ruska a říct mu, jak se mu dobře daří v životě a pozvat ho na svatbu a jde to sdělit svému otci, který leží nemohoucí v posteli a najednou ten otec se ukáže, jako úplně se změní jeho charakter, vstane z té postele a začne tomu synovi říkat, jak je vlastně neschopný a nic nedokázal a že by měl radši za syna toho jeho přítele, který je v Rusku a končí to tím Ortelem, že ten otec mu řekne tomu protagonistovi, odsuzují tě k smrti utopením. No, a ten muž prostě jde a zabije se, skočí do Vltavy. No, takže tady nějaký motiv prostě toho, jak on naprosto nedokáže se vzepřít tyranskému otci. A zároveň je tam i ten motiv té proměny, kdy se ten otec z toho nemohoucího starce promění v nějakou tu děsivou démonickou postavu. No. Další důležitý motiv je nějaká ta despotická byrokracie. Opět, ať vezmeme román Zámek nebo Proces, tak tam je zkrátka člověk postavený do nějakého nerovného boje s úředníky a s byrokraty, jo, kteří jako absurdně úplně ničí a likvidují život. Opět vezmu stručně, co se děje v románu Proces. Protagonistovi sdělí, že je odsouzen, ale odmítají mu říct za co a kde ho budou soudit a tak podobně. Tohle se táhne vlastně víc než rok. Konají se s ním procesy, soudy v takových podivných místech, jako jsou nějaké půdy v panelácích a tak podobně. A pak najednou opět bez jakéhokoliv důvodu nebo bez jakéhokoliv vysvětlení toho hrdinu odvezou za město a vlastně zabijí ho, strčí mu do srdce nůž. A pak samozřejmě opět další důležitá témata v Kafkově díle jsou naprostá absurdita. Kombinace něčeho, co bychom mohli nazvat asi až magický realismus.
že opět tady je to, co jsem zmiňoval už v souvislosti s jiným textem, už nevím s kterým. Kafkovy prózy se odehrávají v těch takzvaných hybridních světech, což jsou světy, které odpovídají našemu skutečnému žitému světu, ale najednou se v nich objeví nějaký element, který je naprosto iracionální a nesmyslný. Ať už je to v povídce Proměna to, že hrdina se změní v brouka bez jakéhokoliv důvodu, anebo ať už je to třeba povídka Starost hlavy rodiny, kde se nachází to stvoření jménem Odradek, o kterém vyšly taky stovky interpretací, což je prostě taková nějaká tyčka, na které je přidělena hvězda, ta tyčka hopká po bytě a dokáže odpovídat na otázky. Opět nějaký absurdní motiv. S Odradkem souvisí i téma nějaké neužitečnosti. No? Opět, když se nemluví o Odradku, tak jediné, co o Odradku víme, je, že je k ničemu a že nemá žádnou funkci a nemá žádný úkol. A poslední důležité téma je samozřejmě to téma existenciální. Jo, pokud si nepamatujete, co je existencialismus, mluvím o tom ve videu o skupině 42. To znamená nějaký pocit toho, že nevíte, co s vlastním životem, obavy z učiní nějaké rozhodnutí, pocit, že jste cizinci jako ve vlastním světě a tak podobně. O tom se opět budeme povídat příště, až budeme probírat Proměnu. Takže myslím, že tohle by pro dnešek ke Kafkovi stačilo. Takže tolik ke Kafkově životě a stručně i díle. A příště se teda podíváme podrobně na povídku Proměna, kde se pokusíme ukázat, jak fungují všechny tyhle zmíněné Kafkovy motivy, které on s oblibou používal.